úplně jiný, jo. Už to není klasický mulťák. Já se kouknu tady do zádu. I ty kliky jsou prostě jiný, tady se to mačká tady dlen zádu. Čau páci, já vás vítám u novýho videa a dnešní video možná bude takový trošku smutný. No, dostaneme se k tomu, ale ještě než se do toho pustíme, tak chtěl jsem vám ukázat, co jsem tady přichystil, takovýhle mystery box, jo. Teď jsem to tady akorát fotil, budu to dávat na e-shop. Bude to takový balíček jako věcí, které jsou na e-shopu, ale nebudete vědět úplně, co si objednat, abyste měli před Vánocema trošku překvápko. Takže jsem udělal takovýhle mystery boxík, jo, tady. Takže kdo by si chtěl udělat radost na Vánoce, mít trošku překvápko, může. V dnešním videu teda se budeme věnovat tady ovečce, která je u vás neskutečně oblíbená. A právě proto to bude možná trošku smutný video. Protože on si ode mě bere kamarád, jo. Já jsem s tím autem najezdil nějakých 12 000 od té doby, co jsem ji pořídil. To je necelý, já nevím, možná to bude půl, tři čtvrtě roku. A opravdu jsem s tím toho najezdil, já jsem s tím jezdil furt, to auto je skvělý, nic to nechce. A hrozně mě to bavilo. Ale, to bych nebyl já, teďko trošku předběhnu dobu, než vy to uvidíte, samozřejmě členové už to vědí, ale já jsem si pořídil jinou čtyřkolku na zimu. Jo, nejenom na zimu, ale i jako do budoucna. Ale nechci předbíhat, ale tím pádem tohle 5korunový auto bude dělat radost mýmu kámošovi. Doufám teda, že bude dělat radost. Já mu na tom teda udělám nějaký servis ještě, co se týká vlastně oleje, protože po 10 tisících já jsem to trošku přejel, takže nějakých 11-12 tisíc. Takže tomu udělám a on tam nechce prostě tmavý okna tady vepředu, takže to sundáme. A tady po Bedřišce Borisový to musíme samozřejmě vyčistit, protože ta tady dlouho nebyla v těch videích. A musíme to trošku po Bedřišce vysvětit úplně celý, protože ta tam udělala takový bordel v tom autě. Hele, ono to nejde asi vidět, ale no, je to prostě po Bedřišce jako, je tam spása normální. Takže to trošku zbavíme toho bordelu tamhle. A ještě jedna věc, já jsem teďko měl půjčenýho novýho multivana. A já jsem měl stativ, jo. Já jsem měl stativ na foťák třeba nějakých, já nevím, 10 let, takovou tu hamu, umělou, úplně hroznou. A už jsem si několikrát říkal, že bych si měl koupit jináčí stativ, že to nedopadne jednou dobře. Takže tady ten foťák, co držím v ruce, mi včera normálně spadnul. Naštěstí to bylo jako do trávy, jo. Takže to nebyla taková rána. Já tam mám ještě tu cage takovou ochranou, takže to spadlo přímo jakoby na tu cage, tak jí mám lehce jakoby to. Ale kdyby to spadlo třeba na to sklo nebo tohle, tak jako kvůli stativu, který mám už 10 let, stál asi 4 kila, bych si rozbil tady foťák za já nevím kolik to je, no dost peněz. A tak jsem dneska byl pro pořádnej, nebo takový dostupný a pořádnej, docela se zdá stativ, stabilní, zároveň i lehký. A je dost skladný, což pro moje budoucí použití se určitě hodí. Takže to je jenom takový menší update. To jsem dneska tady vyřešil, takže já si tam dodám tu, aby jsme to měli na timelapsy. A pustíme se teda do toho voleje. Tady je ta věc. Takže olejíček, hotovej, to je rychlovka tady u toho, jako u jakýhokoliv auta skoro. A my se teďko vrhneme na odtuňování auta, jo. Odtuníme oktávku, tyhle, to jsem nemyslel si někdy, že budu dělat. Ale mohli jsme ji ještě, jak to odtuníme, tak jsme ji mohli trošku jako zkusit natunit. Jsme mohli udělat ještě ty sloupky, to jsem tam chtěl udělat, tak to bychom mohli možná udělat. Ale sundáme ty okna. To bude zábava, si myslím. No a o to,
Odboďujem to tady. Ten bodíček, který má hroznou pohodu, ty vole, to je fešanda tady ten pejsek. No jo. A ještě jsme mu tam možná mohli nadělit tady 20 až, ne? By to asi roztrhalo to auto, ty vole, tady ta 20. No, hele, pustíme se do toho, jdeme to odtunit. Úplně jako před tou kamerou, já nevím, no. Je taková stydlivá, jako. Víš, jo? Že jo, Beďo? Že jo, Bedřiško? Jsi stydlivá, viď? Trošku před tou kamerou. Jsi tam dlouho nebyla zase, viď? Takhle. No, hele. My oktávečku máme hotovou. Vytipoval jsem celý intro, co jsem slíbil. Takže jsem vytahal židle. A dal jsem to celý do pucu, protože já jsem na to ani nešak od té doby, co jsem to měl. Jsem jenom vyluxoval a tohle jsem chtěl udělat od začátku, takže jsem to udělal teď. Takže má to hezky čistý, navoněný a já mám čistý svědomí, že jsem to předal čistý. A aspoň s tím olejem a že to je v pohodě. Já jsem ještě hodil deku, protože povezu Bedřišku, že jo. Zase tak jsem dal čistou deku. Ještě jsem namazal gumy. To je takový typ pro vás, jo. Normálně vemte silikon nebo něco. Jako silikonový olej. A před zimou si namažte takhle gumy, jo. Potom vám nepřimrznou ty dveře. Nebo aspoň ne tolik. To je takový typ pro vás. To dělám vždycky před každou zimou. V kufru se to moc nezměnilo. Jenom jsem to vyčistil. Takhle. Zase namazaná guma. Jo, a tady, pozor, to jsem si neodpustil, dal jsem tady samozřejmě tady ze sticker packu. Tohle mi přišlo už moc, jo, to si dám sobě tam na auto. Možná jako avakár by se taky k němu hodil. Možná i ten lovec kurev, za mlada byl docela. Byl to kanec. Ale myslím si, že tohle je tak v rámci jako dobrých stavů, jako akorát. A no, takhle, krásný auto, hele. Takže je to navoněný, hotový, takhle to bude. Já jsem teda na to měl ty kupry, ty se hnedka z toho prodali, protože to tam nechtěl. Takže jsem tam dal originál kola, co jsem k tomu měl. Ještě k tomu mám vlastně tadyhle ten rozměr letňáky, takže to taky k tomu je. A vy, já nevím, jestli už jsem to nahodil to video, nebo jsem to ještě nenahodil. A můžete hádat, co jsem si pořídil za čtyřkolku. Na zimu i na léto. Trošičku vám napovím, je to úplně něco jiného, než byste asi u mě čekali. No. A já budu zvědavý, jestli třeba do komentářů, pokud jsem to teda už nedal ven, to video, což se taky může stát, co si myslíte, že jsem si pořídil, tak mi dejte vědět. A tohle je asi konec tohohle videa. Já jdu ještě tady za Bedřiškou, viď. Ty jsi tady něco dělala, nebo co to bylo? Tak se s nima rozluč, no. Ježiši, to je ale hezký pejsek, ty vole. No jo, no jo. No, takže hele, mějte se hezky a tak no, že čus. We full of life, you keep the change, they hate and say we went and change, I stay the same, you must be